Ahoj, tady opět Honza a teďka mám pro vás spoustu skvělých věcí, protože vás obohatím. Obohatím vám, obohatím vás jídlem. Protože tahle sekce je, co můžete již teď přidat do svého jídelníčku. Napřed, abychom vůbec pochopili, o čem je tady tahle sekce, tak bych rád zmínil určité věci, které považuji ve stravování, že jsou takový trigger neboli spouštěč právě různých problémů v našem organismu. A samozřejmě bavíme se o potravinách, takže jsou to většinou potraviny, které jsou hodně zpracované, jsou zprocesované, jsou většinou plný chemických látek, jsou tělu takzvané tak jako neznámé. Můžete si je představit jako takový ten obal, kdy si podíváte na ten obal a řeknete, aha, takže tady je složení a tohle já neznám, tohle je nějaký název, co ani nedokážu přečíst, tak přesně tyhle potraviny, kdy vlastně vy ani nerozumíte tomu složení, co tam jsou, tak jsou většinou potraviny, které nejsou úplně přírodní, nejsou pro nás přirozený, jsou někde vytvořený v nějaké laboratoři a nějakým stroji, takhle si jete do balíčku, prostě jsou to potraviny, které jsou pro nás nevhodné. V této populaci jíme docela velké množství tady těchto potravin, které jsou právě takovým chemickým koktejlem tělu neznámých látek. Pokud do našeho těla dodáváme právě tyhle látky, které jsou pro ně neznámé, tak ono vlastně neví úplně, jak si s tím poradit, takže tam spouští různé procesy, většinou jsou to prozánětlivé procesy, většinou tam vznikne proces tvorby bílých krvinek, to znamená, že tělo na to reaguje, když tělo spustí proces tvorby bílých krvinek, tak pro něho je to něco jako třeba když jste nemocní, tak právě se spouští tenhle proces. Je to vlastně, hele, tady nějaká bakterie, já nevím co s tím, tak tady začnu tvořit bílé krvinky, abych vlastně si s tím poradil nějaký prozánětlivý proces, něco se tam prostě děje, je to nesoulad. A tohle se děje i s jídlem, které jíme, což pro mě osobně je něco jako wow, ty, proč bych měl něco takového jíst, pokud se ukazuje, že to dělá tady tohle, tak nejspíš bych to mohl trošku poladit. Tak tohle čistě na začátek. A teďka, co s tím můžeme dělat? Tak záleží na čem jste, můžete se v tom najít, někdo už to určitě dělá, někdo tak je, někdo si to rád poslechne a jsou to právě potraviny, které můžeme zaradit do svého jídelníčku. Já vždycky doporučuju si chodit na třeba farmářské trhy nebo do farmářských obchůdků nebo si zajít za nějakým svým zelinářem, za svým ovocnářem, buď jste na vesnici nebo jste ve městě, každý máme nějaké možnosti, kde vlastně můžeme obohatit právě tento sektor. Takže farmářské potraviny, farmářské produkty, trhy, nějaký místní zelinář, místní zemědělec, biopotraviny, bioprodukty. Zkuste být takový badatelé a zkusit zabrouzdat právě do tady těch sekcí. Proč to říkám, tak je moc důležitý, protože se ukazuje, že například chemie v potravinách před 60 lety ještě nebylo tolik chemie v potravinách, jako je dnes. No a co se ukazuje, že vlastně řada výzkumů potvrzuje to, že chemické látky, různé pesticidy, herbicidy, různé látky na hubení škůdců, které jsou přirozeně v té naší potravě obsaženy, například zelení a ovoci, to prostě jíst nechceš, tak to spouští celou řadu zase genetických, epigenetických problémů v našem organismu. Má to v návaznost na celou řadu, několik tisíc genů se ovlivňuje právě tady těma chemickýma pesticidama a herbicidama. Většinou se zkoumá třeba to, co umí, co tady máme jeden pesticid a on v našem organismu dělá tohle. Tady máme druhý herbicid například a ten dělá tohle. Jenomže už se neskoumá, co udělá herbicid A s pesticidem B, s herbicidem C a G a co udělá tady ten chemický koktejl dohromady. Takže ty výsledky reálně můžou být ještě daleko horší, než se vůbec očekává. Můžete se cítit zase vyše to zánět, můžete se cítit slabý, můžete se cítit taky oslabení, bez energie, výpadky paměti, celá řada zdravotních problémů, které až v poslední době hodně nastávají a je to právě díky tady tomu, což je úplně zbytečný. Tak oslý můstek k tomu, co jsme si povídali na začátku a jdeme na farmářské trhy. Proč doporučuji farmářské trhy a farmářské potraviny a vůbec biopotraviny? Tak je právě proto, že to je člověk, který miluje pěstování zeleniny, miluje pěstování ovoce a zároveň nesnáší chemii. Ne, to možná není, ale já bych byl rád, aby to tak bylo. Takže tady ten člověk to většinou pěstuje samozřejmě s láskou, dává do toho svoje ruce, většinou používá nějaký přírodní hnojiva, ať už jsou to nějaký, nebo vyjmenovává ruky, tady to do toho nepatří, prostě používá přírodní látky a ta zelenina je daleko výživově hodnotnější. Můžeme se klidně dostat k nějaké zelenině, která tady byla právě pěstována před 60 lety. Protože výzkumy ukazují, že pokud před 60 lety měla třeba brokolice nějakých 100% výživových látek, tak v dnešní době už je to nějakých 20%. To znamená, míjíme pořád brokolici, jenomže už je tam, už to není plný, ale občas tam něco
najdeme. Tím pádem zase podvýživujeme svůj organismus. A právě farmářské produkty nám můžou dodat tady tuhle energii, že farmářské potraviny, farmářské produkty, víc výživy, méně chemie a zároveň tím podporujete českého člověka, podporujete tím českého farmáře, podporujete možná nějakého strejdu, nějakou tetu, možná je to vaše známa a ty peníze zase kolují v naší ekonomice, takže je tam trošku přesah. Samozřejmě nejdůležitější je vaše zdraví, o tom žádná, ale mít tam i ten přesah v rámci toho, tyjo, já možná můžu pomoct tady ty tetě a to je možná známa, tady ty známe a vlastně držíte tu ekonomiku v rámci České republiky. Tohle je přesah, který se mi hodně líbí. Možná si říkáte, hele, biopotraviny, to je drahý. Já to chápu, nemusíte být úplně biočlověk, můžete ale zkusit zařadit určité biopotraviny. A co vám zaručuju, tak je to, že biopotraviny mají daleko lepší nutriční obsah. To znamená, že vy toho sníte méně, budete víc výživení, budete více zdraví, budete mít více energie, budete více šťastní a myslím si, že to je něco, za co ty penízky stojí investovat. Je čistě na vás, do čeho budete chtít investovat, ale pro mě osobně investovat do svého zdraví a zároveň do nějaký funkční ekonomiky je úplně skvělý princip, který vás vlastně vyživuje i na více úrovních, než jenom to, že dávám do sebe nějaké jídlo. Vyživuje to i váš emocionální stav a myslím, že to je dost dobrá věc, na který můžete právě pečovat. A teď jak konkrétně, jaký jsou teda ty superpotraviny? Superpotraviny, to je vlastně něco, to je potravina, která má abnormální výskyt živin pro náš organismus. A tady zmíním například řepa třeba, nebo všeobecně brukovité potraviny, jako třeba řepa, nebo i můžou to být i vlašské ořechy třeba, může to být ledový salát, může to být meloun, tak tyhle potraviny obsahují takové různé prekurzory a různé látky, které v našem těle vytváří takzvanou signalizační kouzelnou molekulu, oxid dusnatý, o kterou se hodně v našich kurzech na našem webu a v článcích v Kódu vlaš zmiňujeme. Dokonce pan doktor Ignarov, který to zkoumal celou řadu let, až za 40 let zkoumání oxidu dusnatého, za to dostal Nobelovu cenu v roce 1998 právě za přínos oxidu dusnatého pro naše zdraví. A pokud ten člověk za to dostal Nobelovu cenu, tak je to něco, co já si říkám, no tak jo, to teda potřebuju mít ve svém životě, protože je to wow. A oxid dusnatý právě má hodně celou řadu zase věcí, co dělá v našem organismu nejdůležitější, co zmíním, tak je prokrvování tkání. A tady zmíním Viagru, protože Viagra, už možná tušíte, co je základ Viagry. Ano, je to právě oxid dusnatý, takže pro pány skvělá věc a ženy to taky ocení. No ale zpátky ke stravě, snižování zánětu, celková vitalita organismu, oxid dusnatý, řepa, rukola, vlašské ořechy, melon, můžete si to najít, jsou to skvělé věci, řetkvičky dokonce jsou tam. Ale já vždycky doporučuji řepu, prostě kdo se mnou setká, tak řepa úplně super věc. Další věc, co zmíním, tak jsou například brokolicové klíčky, taky to je řetkvička, je to kapusta, pekingský zelí, tak tady je zase hodně důležitá jejich, a i listová zelenina, tady je hodně důležitá jejich antioxidační aktivita. Přímo se bavíme o jedné látce, která se jmenuje sulfafaran a ten nám aktivuje v našem těle takzvanou antioxidační genovou dráhu NRF2, taky se hodně o ní zmiňujeme. A tím pádem antioxidanty, zase mám stres, mám přetížení, oxiduje mi organismus, jsem takový jako pomalu se rozpadám. Antioxidanty nám právě vylučují do těla antioxidační látky, tím pádem nás takzvaně odvádí stres z našeho těla, tak nás uklidňují, tím pádem nám prodlužují věk, snižují zánětlivé procesy a zase má to celou řadu skvělých látek, prospěšných věcí pro náš organismus. Tak to bylo jídlo. Samozřejmě pak můžeme zařadit různé věci jako semínka, oříšky, to se pak povíme ještě dál, ale teďka bych ještě zmínil, co můžete takzvaně pít. A je to třeba zelený čaj, je to třeba vajusa, je to matečko, může to být mladý ječmen, mladá pšenice anebo mača. Je zajímavý a tady na to mě hodně baví, v čem se startuje západní člověk. Západní člověk vstane, rozlepí oči, stres, kopne kafe a frčí do práce. A jak to dělají třeba v Japonsku? No tak tam si dají maču. Jak to dělají v Brazílii? No tak tam si dají třeba právě zelený čaj, nebo si tam dají nějaký matečko, nebo si tam dají vajusu. A co mě na těchto látkách baví a co mají společného, tak jsou jednak hodně silné antioxidanty, takže super věc. Občas, když máte mladý ječmen čerstvý, tak jsou tam i spoustu enzymů, taky skvělá věc. Ale obsahují například teobromin. A teobromin je hodně podobný kofeinu, každopádně je trošku stabilnější. Jestliže kofein v kávě je takový nahoru dolů, tak teobromin si můžete představit jako takovou letnou křivku, která vás po celý den krásně vyživuje. Takže pokud sportujete, pokud hodně pracujete hlavou, kognitivní funkce, tak teobromin a přesně tady tyhle čaje, nebo tohle pitíčko si můžete dát a právě vám to zlepší tu energetickou hodnotu během dne.
Poslední věc, co tam zmíním, tak je L-theanine, aminokyselina, která je hodně skvělá, protože stimuluje hormon zvaný dopamin. A dopamin je takový odměňovací hormon pro náš organismus. To znamená, jestliže já vypiju něco takového jako zelený čaj, tělo mi vyplaví dopamin, tak se mnou komunikuje tělo a říká mi něco jako hele kámo, tohle je dost dobrý, tady máš dopamin, máš tady odměnu za to, že se o mě staráš. Dopamin hodně úzce spojen se serotoninem. Serotonin to je ten úsměv na tváři, který já mám, protože jsem před chvílou vypil zelený čaj. A serotonin zase hodně důležitý hormon pro náš organismus, tvoří se hlavně ve střevech, střeva, mozek, to je hodně úzká dráha, hodně spojitá. A zase vidíte, že ty principy jsou vlastně hodně podobný, hodně důležitý, je dobrý se o to starat a tohle jsou potraviny, které já vám takhle nabízím, abyste zařadili do svého jídelníčku.